Firma Dio, nevím, jestli to vyslovuju správně, tak mě omluvte, si nachází čím dál víc fandů. Tohle to už je vrchol minimalismu, protože tady jsou v podstatě jenom tři velké části. Rukojeť, která je v podstatě framelokem, klips a čepel. No a pak ten čep. Ten můžeme taky počítat do velkých částí, protože je velký, nebo aspoň ta krytka tady na té straně. Skoro by tam ten klips ani nemusel být. V zásadě by stačila asi jenom ta placička. A on tam je asi i z důvodu toho, že pak ten už trošku líp chytá do ruky. Že je trošku se o co opřít. Kdyby to byla opravdu jenom ta placínka, tak by to nebylo asi ono. Ale zase by to bylo tenoučký úplně. Takže krásnej 27, myslím, tuším, 27 gramovej nožík.